Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem a s novým dnem z This War of Mine. Stala se menší chybička při nahrávání, stejně jako u Pixel Piracy se mi ani u This War of Mine nenahrál zvuk, takže jaksi jsem odehrál bez vás jeden den. A vstoupili jsme do 7. dne. Pavle byl scavengeovat, našli jsme nějaké zajímavé věci, 3 konzervy, kafe, cigára, nějaký filtry, materiály, dřevo a tak dále. Prostě docela dost zajímavých věcí. Pavle je unavený a hladový, takže se bude najíst a bude se asi lehnout. Bruno je hladový, unavený a má teda nějakou bolího hlava, takže to taky s ním jde z kopce, koukám. A tak si půjde aspoň taky lehnout a ta naše Káťa už není smutná, tak to je paráda. Past! My jsme něco chytli a to je to, co jste taky přišli, protože já jsem si vyrobil pastičku na jídlo a do této pastičky vkládáte návnadu. Návnadou může být jednak jedno maso, jednak to může být hnojivo a jednak to může být ještě něco, na co se podíváme. Může to být tedy jedno maso, jedna konzerva a jedno hnojivo. Já jsem tam předtím dal jedno hnojivo, sice se hnojivo hodí docela dobře na pěstování bylinek a té zeleniny, ale k tomu se ještě asi v nějaký nejbližší době nedostaneme, takže jsem to použil na tohlensto. Snad tam nebude chybět. Teď si myslím, že můžeme použít znovu, nebo aspoň teďka, když už máme 3 ty syrová jídla, tak můžeme použít jedno. Takže to tam dáme, teď je to nastraží, bude se zároveň najíst a Pavle sem bude nainstalovat ten filtr na vodu, protože vodu taky budeme potřebovat. Tak Pavle je akorát unavený, tak si bude na zbytek lehnout. Výborně. Jeden filtr nainstalujeme a to nám dodá, myslím, že 4 jednotky vody, což je poměrně dobré. Tak, Pavle si bude lehnout a ještě by mohl teda cestou si můžeme poslechnout rádio. Tak. Beware of bands of looters roaming the city. It's best to lock your doors and stay there. Vyvarujte se bandám lupičů, kteří prochází město. Nejlepší je zavřít se uvnitř, nebo respektive zamknout se a zůstat uvnitř. Takže to je hlavní zpráva z Radio City Today. Podíváme se, co mají jinde. Hraje rádio. To jsou ty lupiči. A je chladno venku, smraky a možná bude pršet. A už se začíná ochlazovat. To je poměrně nemilé. Protože tady už nic není. Protože si budeme muset udělat kamna. Jasně, takže zločin vzrůstá v Pogorenu. Na vzestupu. Ozbrojené loupeže a útoky. Tady hraje hudba. A to je všechno. Tak si tam dáme nějakou klasickou hudbu, proč ne? Tak, ten by si mohl jít teda lehnout. Káťa je nézená a Káťa je docela úplně v pohodě, takže by mohla jít vyrobit nějaký ty jednoduchý kamna. Předpokládám, že kamna budou potřebovat něco jako palivo, že jo? Jak jinak bychom se zahráli. A jako palivo asi bude třeba použít dřevo a nebo knihy.
jako při na tom vaření. Na kamna potřebujeme ještě 4 komponenty. No, tak to máme smolíka teďka. Co potřebujeme? 10 dřev. Wow, na tyhle. Tak asi nic dělat teďka nebudeme, si myslím. Protože tak nějak není co. Co máme? Máme vodu, OK, filtry, OK, cukr. Bychom si mohli udělat do budoucna nějakou tu destilační kolonu. Palivo máme? Máme nějaký palivo ještě? Už nemáme palivo. No, zajímavé. Budeme muset udělat, nebo někde schrastit. No, já myslím, že to můžeme zabalit pro dnešek. A Bruno teda rozhodně nebude scavengeovat, protože je hladovej. My jsme mu nedali najíst. Chudák Bruno, on pak něco uvaří. Ale bude rozhodně spát, hlídat bude Káťa a Pavle bude zase scavengeovat. I když mohla být scavengeovat Káťa a Pavle by mohl hlídat, abychom je prostřídali. A Káťa by mohla jít někam, kde se dá třeba něco vyměnit, ale zase vyměnit nemáme co, takže to je problém. Co tady je za nějaký nový... We might be able to get stuff we need provided we have something to trade. Takže tady je Central Square, centrální náměstí, stavba, nebezpečí. We could find useful things here. Left by construction workers and rebels who held it for some time before. Tak se prokouknout na to construction site, aspoň na část, jako nebudem se snažit dostat nikam hlouběji s Káťou. Nic si brát sebou nebudeme, abychom získali co nejvíc věcí. Ona totiž ponese docela blbě, no snad tam nebudou nějací ti, no, rebelové nebo něco takového, protože ona chudák nese tyhle ty věci docela špatně, ale hele, co to je? Jaká střelba? Hlavně si neumí moc prát, že jo, takže to by bylo docela blbý. Hele, dřevo, vezmeme takhle, něco vezmeme cestou zpátky ještě. Tam je docela slyšet o střelování, co? To je blbý. Tady je žebřík, takže tudy asi budeme moci jít nahoru. A koukám, že se dá jít i nějak dolů, ale... To by mě zajímalo, tady by mohly být pár věcí. Bylo by to chtělo jídlo a komponenty a možná nějaký zajímavosti. Co najdeme? Ale komponenty. Tak zatím vezmeme všechny. Proč ne? To stejně můžeme při nejhorším vyházet. Kde to bylo? Tady to bylo? To bylo až nahoře. To bylo až nahoře asi. Ale tady další nějaká. Tady koukám, ze začátku bude asi jenom spousta materiálů a všeho možného. Wow, to je docela vysoký. Je docela vysoký. Tak vezmeme tyhle věci a to je všechno. Nic toho brát nebudeme. Tady se podíváme, tady by mohlo být něco zajímavého. Noc. Tady zajímavý není, tady jsou samozřejmě jenom věci na stavbu, no. Tak, půjdeme nahoru ještě, do vyšších patér. A tady jsou sutiny. Tady nic není už? Jak se dostanu? Tady se dostanu, aha. Tady se dostanu. Tak počkej, Káťo, musíš jít dolů. Protože tady jsou jenom sutiny, že jo. Tady je ostřelování nějaký. Zajímavé. Jo. Ale ona se tudy ma nedostane. To fakt musí jít nahoru až. Protože tady je to taky zapadaný. Takže úplně nahoru až. No ne, úplně nahoru ne, jsem nahoru.
Jo, tam je nějaký sniper, tam je sniper. Tam jsou... No snad nás jako neuslyšej přesto. A... Sakra, oni jdou. Ne, jdou. Šli nahoru. Šli nahoru. Dobrý. Doufám, že tady nikdo nebude teda. Tady vypadá, že nikdo není. Pojď dolů. Vystřeli zase z druhé strany, jo. Musíme hlídat čas, protože toho času fakt moc nemáme teďka, ale už jsme se tady docela zamotali. Sakra. Nic pořádného tady není. Tohle se můžeme vzít, to se nám aspoň nastakuje, tak. A tady nic není, co? Nahoře, jo. A sakra, to je za to. A tady jsou, oni jsou tady, sakryš. Tady bude něco zajímavého určitě. Dá je. Jak se dostat sem? To nevadí, tam se ale nedostaneme teďka. Ne, no, nezabírej to, hodí dál. Nahoru, můžeš jít nahoru? Může jít nahoru, tady má. No jo, ale tam jsou... Ne, oni jdou zase nahoru. To nebudeme riskovat. Kašlem na to. To je kontajner, tam bude asi... Ne, to není, to, ne, to není kontajner, to jsou nějaký ty krabice. Jdem pryč, Káťo, jdeme pryč. Tady nebylo něco tady? Taky pocit, že bylo něco tady, nebylo? Jo, bylo. A tam jsem byl vlastně, ale už. Tam jsem už byl. Jo, to nevadí, vezmeme. Dobrý, jdeme. A tak jídlo jsme nenašli žádný, ale tady musí někde, někudy se dostat dolů. Jak nevíš, jak se tam dostat? Dělej. Musíš běžet. Běž. Tak, utíkej. Šú, tak. To bylo opravdu tak. Protože kdyby tam zůstala, tak jí trvá půl dne, aspoň než se zase vrátí. Takže, osmý den. Ano. My jsme toho zase tolik nepřinesli. Nebo přinesli, ale spíš... A sakra. Jsme byli... A zranili Pavleho a jasně, skvěle, ukradli nám vodu, ukradli nám žrádlo a ukradli nám cigarety. Úžasný. Ty nejlepší věci nám šlohnou a my přineseme nic. To je prostě paráda. To je krásný. Kolik té vody máme? 8 vody. A kolik máme jídla? Nemáme jídlo. Super. Do té pasti se něco chytlo? Nechytlo. To je paráda, to je krásný. No, dobře, tak Káťa je z toho třeba smutná, já jsem z toho smutný taky, ale nedá se nic dělat. Na následky se podívám až v příštím díle. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z This War of Mine a nastal 8. den a my se na něj podíváme zase někdy příště. Tak, čau.